Čau, čau. Tak do fíku, gratuluju, jsi dneska první, výborně. Dostaneš medaily. Já se to dneska pokusím, vyhrál si můj respekt, samozřejmě. Racare, čau, čau. Hele, nevím, jak mi to dneska... No konečně. Ano, přesně tak. Nevím, jak mi to dneska bude mluvit. Takže se spíš budeme soustředit na tu jízdu asi dneska. Pokud teda jako to hned někde nevyklopím. A ještě mám v plánu odjet ten rallycrossový šampík, co pořádá Valda s Kokešem, takže to tak nějak jako podle toho, jak to budu stíhat. Tak to potom po té 8 hodině přeruším, odjedu si to a když něco zbyde z toho šneka, tak to potom odjedu prostě potom ještě. Když ono je možný, že v mém momentálním stavu, jo, tak to třeba ani nepřežiju moc dlouho, takže... Jo, již počkej, ještě pro jistotu si dám jenom nějaký practice, abych vyzkoušel. Víme, jak to je, že jo. Co to je? Já nevím, co to je za group, to Volvo. Tady asi není. Jenom vyzkouším, jestli všechno funguje tak, jak má. A pak se do toho vrhnu. Napij se, jo, tohle, já jsem to měl vypnout dneska. To mi dneska nedělejte. Tak na doufíka. Že tady byl dneska první. Tak. Tlačítko poblíž se tu nemáš. No hele, vidíš kameru, co musím upravit ještě. 3, 2, 1, jeď. Moc vepředu. Tlačítko poblíž se bohužel ještě nemám a asi ho mít nebudu, no. By, jako, byč úplně nepobírá. Levá mírná, řízni, 300. Drž se uprostřed, bacha, skok, pravá 5, neřeš, 400. Horizont, levá 5, neřeš, 250. Pravá 5, utáhne, 160. Bacha. Velký skok, pravá 5, uvnitř pozor, levá 4, neřeš, 200. Jo, dobrý, jako trénink dobrý, jo. Akorát teda z tohohle mi asi nebude úplně dobře. Ale nevadí. Koukám, že to bude asi rychlej proces dneska. Levá 4, neřeš. Pravá 4, mínus, dlouhá, 140. Přes horizont, pravá 4, dlouhá, mínus, neřeš, 100. Levá 5, neřeš, 80. Pravá 5, neřeš, ostrá, 100. Pravá 6, dlouhá, 100. Horizont, 180. Palko, čau. Pravá 6, 120, levá 4, 140. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 100, přes horizont, levá 5, bacha. No, jak jsem říkal, že se budeme soustředit spíš jako na tu jízdu, jo, tak no, jestli vůbec toho bude něco, co se bude dát nazvat jako jízdou, jo. Nebudem to zdržovat. A jdu rovnou do toho.
Tam si tady udělám trošku, hele, 15, 5, 29. Tak si myslím, že tak ty dva legy bych mohl stihnout, pak si dám ten Relic Cross a potom uvidíme, jak to vyjde. Minimo, Drobku, Románu, čau, doufám, že to přežiju, no. Otázka, jestli to chci vůbec jet, no, jako, já chci jet všechno právě, víš, to je ten problém. Já nechci vynechat ani jednu a dneska je jakoby poslední šance. Takže v jakýmkoliv stavu to musím odjet, a je to šnek, je to, o nic nejde. Je to spělejší hlas. Je to možný, no, možná, že jsem dospěl, jako no. Po pár drincích. Jdeme vůbec za povrch Tarmac. Super. Takže počasí je krásný. Konec mutování, no. Já jsem si zkazil svůj mladický hlásek. Tady druhý mikrofon, nemám druhý mikrofon, jenom mám dneska alternativní hlasivky, řekl. Děkuju, čau, zdravím tě. Hele, jdu teďko do první RZ-ty akurát, takže jsem si dal takový rychlej minutový trénink, klasicky přičnekem. Dal jsem tam asi dvě boudy a troje hodiny a teďko prostě jedu na ostro, jo. Dneska se stejně nedá očekávat žádný extra výkon. Jak jezdecký, tak hlasovej ode mě. Ale odjet se to musí. To je povinnost. Levý vracák, neřeš. Pravý vracák, utáhne. Pravá čtyři. Levý vracák, neřeš. Stop. No, tak uvidíme, no. Uvidíme. Pravý vracák, utáhne. Levá šest. Pravá 3, levá mírná, pravá 3, utáhne 2, levá 6, neřeš, pravá 4, velké hrboly, levá 2, dlouhá, pravá 2, dlouhá, levá 2, dlouhá, utáhne 150. Jsme takový jako ideální auto, takový krásný houpavý. Pravá 3, neřeš, levá 5. Klikaté, pravá 5, dlouhá, 70, levá 5, neřeš, pravá 3, dlouhá, utáhne 2, levá 2, neřeš, pravá 3, levá 3, pravá 2, levá 3, neřeš, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, levá 2, dlouhá. I nedrill, ty brďono. Jsem si měl vzít možná. Levá 4, 60. Levá 3, bacha. Pravá 3, neřeš. Utáhne 2, drž se vlevo. Levá 2. Drž se vlevo. Pravá 3. Levá 5. Pravá 4, utáhne 2. Levá 2, dlouhá. Pravá 3, levá 5, 250. Bacha, brzda, kope, levá 4, pravá 4, do velké hrboly. Levá 3, pravá 3, levá 5, pravá 2, utáhne. Levá 5, pravá 3, neřeš, levá 5. Levá 4, pravá 5, dlouhá 60, levá 3, dlouhá 60,
pravá 6, levá 5, 80, bacha, pravá 2, dokola. Levá 6, pravá 5, dlouhá, 70, levá 1, utáhne, 70. Náš král. Pravá 3, 60, SR-ek. Levá 3, utáhne, Tuprčic. 120. Pravá 4, nezeš, 70, pravá 4, zúží, levá 3, utáhne, 180. Pravá 6, 100, levá 5, řízni, pravá 5, řízni, levá 5, nezeš, velké hrboli. Pravá 2, nezeš, levá 5, 80. Bacha, pravá 2, pravá 5, dlouhá, 400. Drž se vlevo, 100. Retarder zleva, klikaté, 300, bacha. Šest vteřin za Jackem. Levá 5, dlouhá, utáhne 2, 120. To jde na to, že jsem přišel domů v 7 ráno. Bacha, pravý vracák, hodně utáhne, 80. Levá 5, dlouhá, 140. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, bacha bacha, levá 5. Skok, pravá 1, utáhne do kopce, levá 5, řízni, těžká. Levá 2, utáhne do přes horizont, pravá 3, nezeš, 100. Bacha, levý vracák, řízni, levá 5, přes horizont. Pravá 5, levá 6, 80, bacha, bacha, přes horizont, brzdí levou, pravá 5, bacha, pravá 2, levá 4, nezeš. Pravá 6, 60. Levá 4, nezeš, 70. Pravá 4, dlouhá, utáhne, nezeš. Levá 4, nezeš, utáhne 3, 100. Pravá 4, nezeš, levá 6. Skok. Levá 3, nezeš, pravá 4, most. Levá 4, nezeš. Přes horizont, levá 3, utáhne. Pravá 3, 60. Proč já jsem normálně netrefil ten domek tady. Neuvěřitelný. Utáhne 4, přes horizont, kope, řízni, pravá 3, dlouhá, 60. Levá 4, řízni, pravá 4, přes horizont, utáhne, levá 5. Pravá 5. Levá 3. Pravá 4, levá 4, utáhne. Levá 5, dlouhá, 60. Velké hrboli, pravá 4, dlouhá, 80. Levá 6, dlouhá, 140. Pravá 6, dlouhá, levá 3, pravá 3. Levá 4, 60. Pravá 6, 120. Levá 6, dlouhá, 80, pravá 2, rozšíří, 120. Pravá 6, pravá 4, 80. Levá 3, dlouhá. Pravá 3, utáhne. Levá 4, dlouhá, utáhne, 80. Pravá 3, 80. Levá 4, pravá 4. Levá 5. Pravá 3, nezeš, kope. Levá 4, dlouhá. Pravá 3, 180. Bacha, bacha.
Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 3, utáhne. Pravá 3, utáhne 60. Levá 3, dlouhá, otevírá 140. Bacha, bacha. Pravá 4, utáhne, velký skok, levá 4, neřeš, stop. Pravá 4, utáhne, levá 6. Pravá mírná, 60, levá 6, 160. Levá 6, bacha, pravá 2, dokola, 60. Levá 4, zúží, most, pravá mírná, levá 5, neřeš. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 5, 60. Levá 2, utáhne, klikaté. Pravá 4, zúží, levá 3, řízni, zúží, pravá 4, dlouhá. Pravá 6, 120. Levá 6, neřeš, 80, pravá mírná, dlouhá, bacha, 100, levá 4, neřeš, 60, pravá 5, 150, bacha, drž se vlevo, 70, retarder zleva, 140. Pravá 4, levá 3, utáhne, 100. Pravá 3. Levá 3, dlouhá, 100. Skok, bacha, drž se vlevo. Retarder zleva, 70. Pravá 5, kope, 150. Levá 5, pravá mírná, levá 6. Pravá 3, 140. Pravá 4, 70, levá 3, zúží, pravá 3, levá 3, utáhne, přes horizont, 50, pravá 3, utáhne, cíl. 14. místo, jo. 6 vteřin za Pepou a 6 vteřin před standou, ty brďo. Měl bys klastat častěji, no, nevím, no, nevím. Možná jedu to, možná jedu víc bez nervů, že se méně bojím. Že mi to víc jedno. Nebo i policajtů, aby nenadešel. No, tak jo, jde to. Hele, kolik na Jacka jsem ztratil. O 12 vteřin cca. Tak a teď tady to buď vyhraju, nebo to úplně do drbu. Já tuhle tu mám naježděnou a vždycky tady chci jet úplně prostě hranu. A občas to pak nevyjde, no. Do fíku, jo, já to tak nějak pojedu co stihnu teďko, a od 8 pak začíná to Eriksko, tak chvíli nějak jako po 8, ono je tam practice půlhodinový, takže po 8 nějak dám to Eriksko. A potom to dojedu toho Šneka, jestli teda ještě bude co dojíždět. 3, 2, 1, jeď. Drž se vlevo. Pravý vracák, 60. Levá 6, pravá 3, rozšíří 200. Mám jí naježděnou, ale nemám jí naježděnou s lodí. To jsem zapomněl říct. Bacha, retarder zprava, levá 6, 80. Levá 6, řízni, 120, drž se vlevo.
Levá 2, 140, bacha. Kope, pravá 6, řízí, 180. Pravá 6, řízí, 120. Levá 4, utáhne, 180. Skok, 250. Bacha, levá 5, pravá 3, levá 4, 30. Pravá 6, řízí, 120. Pravá 6, 80. Levá 5, zúží, pravá 6, 200. Bacha, levá 4, zúží, skok, pravá 4, neřeš. Bacha, drž se vpravo, skok, pravá 5, zúží, levá 6, 200. Pravá 6, stop, bacha, levá 5, řízí, pravá 4, do, levá 5, zúží, 250. Bacha, pravá 6, levá 2, pravá 5, řízí. Levá 6, 80. Pravá 6, 80. Pravá 6, 70. Levá 5, 50. Pravá 6, 120. Bacha, levá 2. Levá 4, 100. Bacha, drž se vlevo, do, levá 4, zúží, levá 6. Pravá 6, levá 6, pravá 6, levá 6, rozšíří, pravá 6, 150. Ne, tam je divák, proč tam je divák? Levý vracák, 150. Pravá mírná, 40, pravá 3, 150. Opatrně, pravá 2, levá 3, dlouhá, 100. Levá 6, 60, levá mírná, 120. Levá 6, řízí, 100, opatrně, zúží, pravá 4, zúží, levá 3, rozšíří. Za cílem, dobrý. 12. No, konec. No, byla tak půl minutka tam, no. To je škoda. Kolik máme? 19.51, no. Tak. Tam se to musí to, no já to mám to, tam takový to esíčko, tam mám prostě naučený, že ho tam prostě projedu prostě narovno, že jo, ale mě to odhodilo trochu víc, no já jsem zvyklý to jezdit s jinýma autama a nevěděl jsem, jak tohle tam bude úplně reagovat, no, bohužel. Nic, ale nebudeme ztrácet čas, rovnou si dáme Příbram. A pak máme co, pak máme Biskupice Helštín Liptákov. A máme 19.52, tak uvidíme, jak to bude rychle. Já si myslím, že bych mohl ten další lek ještě stihnout. Do půl osmí, jakoby no. 3, 2, 1, jeď. Levá 3, neřeš, 60, levá 6, dlouhá, 120. Do půl devátý, jasně. Řízí, zúží, levá 5, opatrně, skok,
do, levá 3, utáhne, 100. Pravá 4, řízni, levá 6, 120. Opatrně, pravá 3, dlouhá, 80. Levá 5, pravá 5, řízni, opatrně, 60. Levá 2, uvnitř pozor, 70. Pravá 4, řízni, 50, levá 6, přes horizont, 100. Opatrně, na, most, levá 5, 140, opatrně. Bacha, bacha, ostrá, pravá 4, do, levá 5, do, přes horizont, pravá 2. Pravý vracák, neřeš, levá 3, řízni. Aha. Auto odmítá odbočit. No, to jsem přesně čekal, že ho tam trefím, idiota. Levá 3, řízni. Levá 5, dlouhá, 50. Levá 4, krátká, pravá 6, most, 140. Opatrně. Přes horizont, pravá 4, utáhne, 250. Levá mírná, 40, přes horizont, drž se uprostřed, 70, levá 5, dlouhá, opatrně, retarder zprava, 80. Levá 6. Pravá 6, dlouhá, pravá 4, utáhne, přes horizont. Levá 5, neřeš, 100. Opatrně, pravá 2, neřeš. Čepáne, čau čau. Levá 4, neřeš, pravá 2, 30. Grcík pojedete, jo? Na šotolinu. Tak to bych teď nedal asi. Ježiš, já už jedu do cíle. Díla zvyku. Pravá 5, dlouhá, 80. Levá 6, 50. Kurně, ale tady to nějak klouže. Levá 6, 50. Pravá 4, přes horizont, levá 3. Ne, na F1 jsem nekoukal, já jsem celý den spal v podstatě, takže... Takže F1 jsem úplně vynechal. Vlastně jsem úplně všechno vynechal dneska. Pravá 5, 50, opatrně, levá 4. Levá 4, na asfalt, 60. Přes horizont, drž se uprostřed, 50, pravá 4, 200. Na šotolinu, kope, brzdí levou, pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Levá 3, krátká, levá 5, 80. Tohle šotolina je hrozná s tímhle autem. Pravá 5, utáhne, 60. Opatrně, pravá 2, řízni, levá 4, řízni. Pravá 4, krátká, levá 6, dlouhá, opatrně, pravá 2, řízni, bacha, bacha. Levá 3, utáhne, do, přes horizont, 140, drž se uprostřed, 100, pravá 4, řízni, 60, levá 5, 120. Opatrně, pravá 3, dlouhá, 70, levá 5. Pravá 5, řízni, uvnitř pozor, levá 2. No právě ty asfalt gumy, že jo, na tom moc nefungujou tady.
levá 6, přes horizont 120. Opatrně, na, most, do, levá 5, dlouhá 120, bacha bacha, krátká, pravá 4, levá 5, přes horizont, pravá 2, neřeš. Pravý vracák, neřeš. Levá 3, řízni. Levá 5, dlouhá 80. Levá 4, krátká, pravá 6, most 100. Opatrně, přes horizont, do, pravá 4, utáhne 200. Pravá mírná, levá mírná, přes horizont, drž se uprostřed, levá 5, dlouhá. Opatrně, retarder zprava. Levá 6, dlouhá 250. Pravá 5, dlouhá 100. Pravá 4, utáhne. Přes horizont, drž se vpravo. Levá 4, neřeš, 100. Opatrně. Pravá 2. Levá 4, dlouhá, utáhne 3, drž se vlevo. Tak jsi úplnej debil, ale... Já jsem to zajel úplně přesně naopak. Nejdřív zajedu do cíle a pak jedu, když mám jít do cíle, tak jedu dál. Úplně otočený. Tak jo, no. 15. celkově je zatím. Měl by si dát pivo, no já pivo nepiju vůbec, takže to u mě nehrozí. Tak a kolik máme to, Biskupice 20, 26 kila, Kuhelštín. To by se mělo stihnout do půlhočky. Přesně do fíku, že už jsem v tom cíli byl kolo předem, jakoby je to jedno vlastně, že jo. Jel jsem tu drahu úplně stejně, jenom vlastně jakoby ve špatném pořadí, ale vlastně jsem tam už byl, takže nevím, proč mi to neuznali. Já zkusím, když tak ještě podat to, na ředitelství závodu zkusím podat protest ještě. 3, 2, 1, jeď. Levá mírná, 120. Levá 6, levá 5, 100, pravá mírná, 100, pravá 5, mínus, 100, levá 4, mínus, 250, pravá mírná, 180, bacha, pravá 2, utáhne. Pravá 4, levá 4, 60, levá 1, dlouhá, drž se vpravo, 180. Pravá 2, 200. Elegantní spin na konci. Ale zkusím to vykomunikovat na ředitelství, uvidíme, jak se k tomu, jak se k tomu postaví, jo. Zůží 100. Levá mírná 100.
Bacha, pravá 3, řízni, levá 3, utáhne, zúží, stop. Přes horizont, 160. Přes horizont, 250. Levá 6, pravá 5, stop. Pravá 4, 80, bacha, pravá 6, do, skok, levá 3, plus, 200. Levá 5, utáhne, kope, 80, pravá mírná, 250. Pravá mírná, přes horizont, 250. Pravá 6, bacha, pravá 4, pravá 3, levá 3. Levá 4, 70. Levá 4, pravá 3, řízni, zúží, 70. Levá mírná, 400. Bacha, retarder zleva, 70. Levá mírná, 100. Levá mírná, 120. Pravá 5, dlouhá. Přes horizont, 300. Retarder zprava, 60. Levá 6, 120. Pravá 5, poloviční, 100. Pravá 2, řízni, 50. Pravá 3. Levý vracák, 350. A, zarokolka. Levá 2, dlouhá, dokola. Pravá 2, řízni. Přes horizont, 200. Bacha, pravá 3, utáhne, 60. Pravá 5, dlouhá, 120. Levá 4, mínus, neřeš, 200. Přes horizont, do, levá 5, do, levá 3, kope, 140. Pravá 1, dlouhá, dokola. Levá 3, řízni, 80, bacha. Pravá 3, utáhne, zúží. Cíl, dáme to ještě jednou. Ach, netrefil jsem dodávku. Jo, vidíte to, jo. To taky nevidí každý den. Desátý místo, to je dobrý, ne? Celkově 14. Teď si trefil to modrý. Jo, jo, vlastně, jo, vždyť jsem to viděl. Nějaký to, co to bylo, Clio, nebo co to tam stojí? Helštín, jdeme Helštín. Dvacet tři minut na Helštín a Liptákov, jo? Tři, to mělo stačit. Dva, jedna, jeď, jeď, jeď. Pravá 3, 250. Levá 6, mínus 100, levá 5, dlouhá 300. Most do, pravá 3, otevírá 250. Tyba, tady se to nějak kouslo. Levá mírná, 160.
krátká, levá 4. To nebývá zvykem umět, jo. Levá mírná, 150. Levá 3, utáhne, poloviční, 300. Levá 3, pravá 1, dokola. Levá 3. Levá 3, 70. Pravá 4, rozšíří, 200. Pravá 5, mínus, dlouhá, 250. Levá 5, levá 3, zúží. Pravá 6. Levá 3, poloviční, 160. Bacha, levá 2, pravá 2, levá 2, 160. Pravá mírná, 140. Levá 4, 120. Pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 3, 100. Levá 5, 180. Levá 2, plus, 80. Levá mírná, 80. Pravá 4, 80. Levá 4, uvnitř pozor, 50. Levá 5, 120. Pravá 5, řízni, 120. Levá 5, 100. Pravá 4, utáhne, na, most, zúží, uvnitř pozor, 120. Levá 5, poloviční. Pravá 5, utáhne, poloviční, 120. Pravá 4, zúží, 100. Levá 5, dlouhá, řízni, 400. Ne, prosím, ať tam nic není, ať tam nic není. Dobrý, dobrý. Bacha, retarder zleva, 180. Bacha, retarder zprava. Pravá mírná, 350. Pravá 3, neřeš, 100. Levá 4, 180. Pravá mírná, 150. Pravá 6, 300. Levá 3, dlouhá, 100. Pravá 4, 120. Pravá mírná, 300. Přes horizont, do, levá 5, mínus, brzdí levou, 250. Pravá 5, levá 4, dlouhá, 120. Pravá 5, krátká, levá 5, krátká. Pravá 4, bacha, bacha. Pravá 2, 180. Pravá 6, levá 6, 80. Pravá 3, zúží. Levá 5, 120. Pravá 6, levá 3, řízni, 100. Levá 2, řízni, krátká, pravá 6, 100. Levá mírná, 160. Pravá 5, ostrá, 180. Pravá 5, krátká, levá mírná. Levá 5, 120. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 160. Přes horizont, do, pravá 5, 80, levá 3, plus, 120, bacha, bacha.
Pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 3. Levá 3, dlouhá, řízdí, 180. Pravá 2, řízdí, zúží, přes horizont, do levá 4. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne. Levá 4, 140. Pravá 5, minus 160. Levá 2, 250. Levá 2, plus 100. Bacha, bacha, přes horizont, do pravá 3, utáhne poloviční, 100. Pravá 5, 100. Levá 5, přes horizont, brzdí levou, pravá 4, utáhne poloviční, 250. Pravá mírná, 120. Přes horizont, do levá 5, zúží, pravá 5, 120. Brzda, levá 2, zúží, pravá 6, 200. Pravá 6. Cíl. Dáme to ještě jednou. Byla 7, jo. Dobrý. A to jsem tam ještě měl to zaváhání tam s tím výjezdem. Tam jsem možná ztratil těch 5 vteřin na radstára tady, no. Ale dobrý, jako. Tak jo, hele, 2015, no to je akurát na Liptákov, odjedu ten Liptákov a přepneme to na ten Rally Cross potom. Na Liptákov, 6 km, to bude rychlovka. Naštěstí takový rychlý RZ-ty tyhle ty v tom Liptákov, takže to odjede celkem stižně. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 2, dlouhá, utáhne přes horizont, do levá 5, levá 1, 40. Pravá 1, levá 3. Pravá 6, dlouhá, utáhne 3. Pravá 5, utáhne. Levá 5, přes horizont, 60. Levá 2, rozšíří. Pravá 3, do pravá 2, 70. Pravá 3, utáhne, 70. Bacha, levý vracák, kope, 80. Pravá 4, přes horizont, levá 5, pravá 2, dlouhá, 50. Pravá 5, 60, levá 5, utáhne, 60, opatrně. Přes horizont, levá 4, utáhne. Pravá 2, dlouhá, dokola, 40. Levá 5, 60. Pravá 5, 70. Skok, 70. Pravá 1, dlouhá, otevře, utáhne, 120. Levá 6. Levý vracák, 120. Pravá
6, utáhne přes horizont, 80, levá 6, utáhne přes horizont, 60, krátká, pravá 4, 80, přes horizont, do, krátká, levá 3, neřeš, pravá 2, utáhne, do, levý vracák, na šotolinu, kope. Pravá 2, horizont, levá 2, přijízdni, přes horizont, levá 5, utáhne, pravá 4, opatrně, pravá 3, 100, až to bude na traku, že na těch asfaltových gumách. Pravá 6, 100. Pravý vracák, 140. Drž se vpravo, levá 3, zúží, 70. Pravá 4, rozšíří, 70. Přes horizont, 100. Levá 6, 50, bacha bacha, krátká, levá 4, pravá 3, utáhne, do, levá 3, dlouhá, 120. Opatrně, retarder zleva. Pravá 4, rozšíří, 120. Krátká, levá 6, 120. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, drž se vlevo, opatrně. Pravá 2, neřeš, přes horizont, pravá 5. Levá 1, dlouhá, na šotolinu. Levá 4, do, pravý vracák, rozšíří. Pravá 6, levá 4, přes horizont, 100. Krátká, levá 2, zúží, pravá 4, dlouhá, otevírá, 80. Levá 4, opatrně, retarder zleva. Pravá 4, rozšíří, 80. Pravý vracák, na šotolinu, kope. Za cílem, dobrý. No, pěkný, tak tím bychom měli odjetý leg dvojku. Já, Ninima, napij se, napijem se na tebe. Já jsem se tam napil pořádně už včera, jo, ale dneska už mám jenom šťávičku. Tak jo, hele, teďko já to přepnu na ten iRacing a dáme si ten rallycrossový šampionát. A až to odjedu, tak se vrátím na toho šneka a dojedu toho šneka, aby jsme to kompletní. Tak a půjdeme se vrátit zpátky na Richarda Burnse.
A dojedeme šneka. By to byla kompletka. Tři, počkej, nevidíme. Dva, jedna, už vidíte? Jeď. By to mělo být. Pravá tři. Levá dva. Pravá tři. Vynáší. Bacha, bacha. Brzda. Levý vracák. Dlouhá. Pravá pět. Co jde v noci? Počkej, už tam to. Já se na to jenom to. Stupnu. Už vidíte ten. Nevidíte, jo? To? Tak teď? Ne, jo, už to tam je, už to tam je, už to vidím. Dobrý, omluvte technické potíže. Ale už bychom měli být zpátky a mělo by všechno fungovat. Tak doufejme. Doufejme, že to vydrží a signál bude fungovat nadále. Tak jste tady to, no, prošvihli nějakých 200 metrů. Nic extra zajímavého se nestalo za tu dobu. Pravá čtyři, možná, opatrně. Tady budu muset opatrně na ten plyn. Brod. No, tady jsou ty louže, co rozbíjejí skla. Pravá šest. Bacha, bacha, brzda, levý vracák, zúží, levá čtyři, dlouhá. Pravá čtyři. Pravá pět, lehce řízní. Brod, kope, levá šest, klikaté. Pravá čtyři, opatrně, bacha, bacha, levá dva, vynáší. Pravá tři. Most. Levá tři. Pravá pět. Pravá tři, bacha, bacha, horizont, vynáší. Levá tři, zúží. Pravá šest. Bacha, bacha, brzda, levý vracák, dlouhá. Levá čtyři, pravá tři, přes horizont, vynáší, zúží, pravá čtyři, zúží, opatrně. Levá pět, levá tři. Skok, konec pro brzdi, pravá tři, vynáší, zúží. Pravá pět, utyčky, skok. Levá čtyři, zúží, pozdě. Skok, bacha, bacha, pravá čtyři, vynáší, horizont. Bacha, bacha, pravá tři, vynáší, levá jedna, brzda, dlouhá. Levá tři, bacha, bacha, vynáší, horizont, levá tři, bacha, klikaté, pravá čtyři, levá čtyři. Pravá čtyři, zúží, levá tři, vynáší. Pravá pět, stop. Opatrně, zúží, skok, teď si dej hodně bacha. Brzda, drž se vpravo, vynáší, zúží, pravá pět, pravá čtyři, teď si dej hodně bacha. Levá jedna, brzda, vynáší. Pravá tři, vynáší. Pravá čtyři, zúží. Levá dva, zúží, klikaté, pravá čtyři, zúží, lehce řízní. Bacha, bacha, brzda, levý vracák, dlouhá, zúží. Levá čtyři, pravá šest, stop. Pravá tři, opatrně, hodně řízní, vynáší, levá čtyři. Levá tři, utahuje, 70. Horizont, možná, pravá čtyři, vynáší. Brod, možná, stop. Levá dva, bacha, bacha, brzda, zúží, pravá pět, 70. Bacha, bacha, brzda, levý vracák, zúží, levá čtyři. Pravá pět, stop.
5, lehce řízní, brod, možná, kope, levá 6, pravá 4, vynáší, opatrně, klikaté, levá 2, vynáší, pravá 3, levá 3, vynáší. Pravá 3, bacha bacha, vynáší. Strom, levá 3, zúží, 120. Levá 2, utahuje. Levá 5. Horizont, vynáší. Možná, pravá 3, zúží. Pravá 4, zúží. Levá 3, dlouhá. Opatrně, zúží, skok, brzda, klame, pravá 2, zúží. Přes horizont, možná, pravá 5, utyčky, kope, levá 4, zúží, pozdě, skok, pravá 3, horizont, vynáší. Pravá 3, bacha bacha, vynáší, utahuje. Skok, levá 2, horizont, vynáší, pravá 5, klikaté, levá 4, zúží, pravá 4, levá 3, pravá 4, 100, opatrně, zúží, skok, bacha bacha, brzda, drž se vpravo, horizont, vynáší, pravá 5, levá 1, klouže, pravá 3, možná, vynáší. Cíl. Cíl. 12. místo. Ne, to zatím vypadá, že to bude snad můj nejlepší výsledek ve šneku, jestli udržím takovýhle tempo. Budu muset něco slavit asi častěji. Tak 12. místo a celkově 12. Tak Šourkov, česká šotolina. Tři, dva, jedna, jeď, 40, pravá 5, 250, přes horizont, 100, levá 2, řízní, do pravá 5, 120, levá 3, 70, levá 6, 100, pravá 6, utáhne, dlouhá, 60. Pravý vracák, 70. Levá 3, 100. Levá 3, 30. Levá 4, 30. Pravá mírná, 100. Pravá 6. 40, pravá 5, 120, pravá 5, dlouhá, utáhne, pravá 4, utáhne, přes horizont, 30, levá 3, 70, pravá, levá 6, přes horizont, 60, levá 3, 70, levá 6, dlouhá, 80, levá 4, do pravý vracák, na, most 40, pravá 2, 30, levá 3, 40, levá 3, 50,
Levá 3. Levá 3, dlouhá, utáhne, 120. Tyba, nevyletěl jsem, nevyletěl jsem. Levá 4, ale bylo to teda 40, těsně. Pravá 2, 50. Levá 6. Do pravá 5, bacha, do levá 2, pravý vracák, 70. Pravá 3, dlouhá. No, už jsem se do toho lesa právě taky párkrát podíval. Levá 4, hodně utáhne, 60. Není, nikdy nevím přesně, kdy to tam je. Levá 4, člověk 50, prostě zapomene a pak najednou 6, je v tom 50, místě a uvědomí si to až 30, prostě, když už je v lese. Pravá 3, 30. I teď jsem to tak vybíral jako na poslední chvíli. Přes horizont, stop. Skok, 250. Pravá 2, 80. Pravá mírná, 40. Levá 6, 80. Levá 3, do. Skok, 80. Levá 2, řízdí, 30. Pravá 6, 50. Levá 6, 60. Pravý vracák, 30. Levá 5, 60. Pravá 2, řízdí, do. Přes horizont, 70. Pravý vracák, zúží, 40. Levá 4, 120. Ale je tady krásně, podívejte na tu vodu krásnou. Levá 4, zúží, do pravá 3, utáhne, 30, levá 5, 30. Pravá 5, 50. Levá 3, do kope, 60. Levá 4, utáhne, 160. Pravý vracák. Cíl, dáme to ještě jednou. Desátý místo. To je vlastně dobrý. I Jacka jsem porazil tady docela. Po 19 vteřin. To je dobře, to je dobře. Tak a jak je to celkově? O, Jack má na mě 2,5 minuty, jo. Tam už asi to. Tam, ale tady na FIFA, ale 11 vteřin. To je hratelný. Tím se dá ještě pracovat. Dýchám ti na záda. No, Falko, bude to souboj. Tři, dva, jedna, jeď. Rabej, ale. Drž se uprostřed, pravá mírná, 300. Brzda, do, levá 3, utáhne 2. Přes horizont, drž se uprostřed. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Pravá 5, dlouhá. Do, levá 5. Skok, 120. Levá mírná. Pravá mírná, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 80. Levá 5, neřeš, přes horizont. Pravá 6, 400. Pravá
5, utáhne přes horizont, do, brzda, bacha, levá 3, vynáší, 120. To bylo naivní. Levá 3, vynáší 120. No to snad ne. Já budu muset dát pomoc diváku, ještě ne tady, no to snad ne. Skok 120. Skok. Pravá 5. Skok 100. Horizont, pravá 4, nezeš, ostrá brzda, levá 2, plus, nezeš, pravá 5, 140, levá mírná, drž se vlevo, přes horizont, levá 6, nezeš, 100, bacha, opatrně, velký skok, do, skok, drž se vpravo, vynáší, do, kámen, pravá 4, brzda, skok, 180, levá 4, 160. Drž se uprostřed, skok, přes horizont, drž se vlevo, levá 5, nezeš, pravá 4, do cíle. Za cílem, dobrý. Ale furt jsem tam o 5 vteřin rychlejš než Falco. Dobrý, dobrý. Aspoň nějaká dílčí radost. Ale koukám, Rav starý taky posral tady. To mohl krásně tady získat hodně, no a zase prd, zase prd. Ale jako paradoxně jsem se o jedno místo posunul vpřed, jo, takže... Jsem nebyl jediný, kdo to tady podělal. A podělal jsem to jenom asi nejméně ze všech, kterými tady konkurovali. Je Rav star tady, no, daleko. Barák Snow. Objímáme aspoň servis krásný, dlouhý, opravím všechno. Zdrav barák. Kondovára. Varga Sense a tyhle dvě. Je dlouhý nakonec ještě, jo. Tak tam se dá ještě získat, případně. Tak uvidíme, nevím, třeba tam někdo ještě popadá. Tři, dva, jedna, jeď, 80. Levá 6, 80. Levá 5, dlouhá, 160.
pravá 5, utáhne přes horizont, zúží, levá 6, brzda, retarder zprava, stop. Levá 2, 140. Pravá 3, utáhne, stop. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, 60. Pravá 3, řízí, minus, 100. Levá 4, dlouhá, utáhne, 160. Krátká, pravá 5, 120. Bacha, bacha, pravá 4, dlouhá. Přes horizont, retarder zprava, 120. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, 100. Bacha. Pravá 2, dlouhá, dokola, utáhne. Přes horizont, 100. Levá 4, dlouhá, 140. Bacha, bacha, drž se vpravo. Retarder zprava, 140. Bacha. Drž se vlevo, do, levá 5, do, přes horizont. Retarder zleva, levá 3. Krátká, pravá 3, neřeš, levá 3, 80. Pravá 4, dlouhá, do, přes horizont, drž. Retarder zprava. Za cílem, dobrý. Sedmej, hned za Radstarem, ani ne vteřinku za Radstarem. Už jenom asi 6 minut a mám ho. No, ale sedmý místo není špatný. Hele, ale Jack to tady pokazil nějak. 22, 32, 36, 37 vteřin. Že bych na něj ještě zaútočil. Kolik na něj ztrácím schválně, no? 3 minutky, no? 3:10. Asi ne, to asi nevyjde. Falco tady za mě, hele. 56 vteřin. Mě bude chtít ještě ohrozit tady. On je to ještě docela dlouhý, že jo? Ještě tady 15, 13, no. Nějakých 35 kilometrů, tam se může stát spousta věcí. Falco vyhrál barák Snow, ty brďo, no. Zrovna na sněhu, viď? To by člověk čekal spíš někde to, na nějakým tom gravelu, že vyhraješ. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 6. Pravá 5. Bacha, bacha, pravá 5, kope, levá 2, odboč. Kope, levá 6, dlouhá, opatrně, levá 6, drž se vlevo, bacha, bacha, skok, prodej.
pravá 5 vynáší. Levá 6, teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá 2, opatrně, odboč, pravá. Drž se uprostřed, jeď plnej. Kope. Skok, možná. Levá 5, kope. Pravá 4, teď si dej hodně bacha. Brzda, levá 2, odboč, levá. Levá mírná, rovně, 200. Levá 6, kope, vynáší, přes horizont, levá 6, velké hrboly. Pravá mírná, klikaté, opatrně, kope, pravá 6. Pravá 6. Pravá 6. Teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá 2, odboč, pravá. Levá mírná. Pravá 5, bacha, vynáší. Levá 5, dlouhá. Pravá 6. Levá 5, opatrně, bacha, bacha, vhup, prodej, přes horizont, utáhne. Pravá 6. Levá mírná, dlouhá. Levá mírná, dlouhá. Pravá 6, dlouhá. Levá 5, dlouhá, utáhne, vynáší. Levá mírná. Ty vole. Pravá mírná. Levá mírná. Teď si dej hodně bacha. Brzda, skok, prodej, pravá 3, přes horizont, utáhne. Levá 3. Pravá 6. Pravá 5, vynáší. Levá 5, opatrně. Pravá 5, bacha, vynáší. Teď si dej hodně bacha. Brzda, opatrně. Levý vracák, hodně utáhne. Pravá 3, hodně utáhne, klikaté. Levá 3. Teď si dej hodně bacha. Přes ručku, pravý vracák, levá 2. Nevidím, ale... Teď si dej hodně bacha. Opatrně, brzdí levou, pravý vracák, přes ručku. Cíl, dáme to ještě jednou. Tohle má výhodu to VR, když tam takhle nevidím přes tu palubovku, tak se takhle jako podívám nahoru, ale já se nepodívám nikam, no, mým ne-VR-kem. Ale dobrý, hele, 13 vteřin, jo, Falko, držím Falka za sebou. No a někdo tam zase odpadl, hele, celkově už je to, devátý. To není, aha, desátý, dobrý, bylo ještě po obrazovku dřív, nevadí.
Tak teď Vargasense, 15 km na sněhu. Radši napiju, aby mi nevyschlo po cestě. Vargasense best, máš rád? 3, 2, 1, jeď, rovně, 120. Levá mírná, 80. Levá mírná, jeď plnej, 140. Skok, drž se vpravo, 150. Bacha, bacha, levá 5, 50. Pravá 6, neřeš, 180. Přes horizont, jeď plnej, 180. Přes horizont, 120. Kope, 50. Pravá 6, zúží, rychlá, opatrně, 70. Skok, kope, 140. Pravá 5, hrboli, 250, kope, 160. Kope, do, pravá 6, dlouhá, 100. Levá 6, 100. Opatrně, levá 5, dlouhá, vynáší. Přes horizont, levá 5, 30, pravá 3, neřeš, 80. Pravá 3, neřeš. Levá mírná, levá 5. Pravá 5, 60. Levá 3, utáhne, vynáší. Pravá 3, neřeš, 60. Pravá mírná, přes horizont, 60. Levá 3, teď si dej hodně bacha. Opatrně, vynáší. Pravá 3, 50. Levá 3, 50. Pravá 5, dlouhá, 40. Přes horizont, 70. Levá 4, klikaté, 30. Pravá 4, do, pravá 5, přes horizont, bacha, opatrně. Pravá 3, vynáší. Levá 4, 80. Levá 5. Kope, 70, bacha, skok, možná, levá 4, hrboli, 40, pravá 4, 30, pravá 5, do, pravá 4, dlouhá, levá 2, bacha, přes horizont, brzda, vynáší, 50, levá 5, dlouhá, 30, pravá 4, 60, levá 5, přes horizont, 100. Bacha, kope, 30. Levá 4, neřeš, klame, uklouzaná, 80. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, 50. Drž se vlevo, levá 6, 70. Přes horizont, 40. Teď si dej hodně bacha. Brzda, levá 3, dlouhá, vynáší, 50. Pravá 3, opatrně, klame, 100. Levá 3, neřeš. Pravá 5, 40, přes horizont. Levá 4, zúží, dlouhá, vynáší. Pravá 5, klikaté, opatrně. Levá 5, opatrně. Pravá 4, vynáší. Levá 4. Pravá 6, utáhne. Pravá 4, dlouhá. Levá 4, dlouhá, 120. Pravá
pravá 6, do, skok, kope, drž se vpravo, 70, drž se vlevo, přes horizont, 80, levá 5, klikaté, 30, pravá 4, macha bacha, opatrně, vynáší, 50, pravá mírná, kope, levá 5, 40, pravá 5, opatrně, 70, přes horizont, do, levá 6, 140, levá 4, klame, vynáší, 70, pravá mírná, přes horizont, 70, drž se vlevo, skok, prodej, kope, 80, skok, drž se vpravo, prodej, 40, levá 4, 50, levá mírná, drž se vlevo, přes horizont, 30, pravá 3, neřeš, 40, levá 5, dlouhá, 40, pravá 6, klikaté, levá 4, utáhne, přes horizont, 30, pravá 5, vynáší, 100, teď si dej hodně bacha, brzda, pravý vracák, 40, levá mírná, přes horizont, do, levá 4, klame, vynáší, 100, pravá 4, hrboli, klikaté, do, levá 5, 100, přes horizont, 40, skok, drž se vlevo, levá 5, dlouhá, 40, pravá 6, 30, levá 5, přes horizont, 120, levá 5, hrboli, 40, pravá mírná, 30, levá 6, 60, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 2, neřeš, odboč, 40, pravá 6, 60, levá 4, vynáší, klikaté, 50, pravá 4, přes horizont, 80, kope, do, levá 5, hodně utáhne, klikaté, 30, pravá 6, 60, levá 4, utáhne, vynáší, do, pravá 5, kope, 50, pravá 5, 40, levá 4, 30, levá 6, 70, pravá 5, 30, pravá 6, dlouhá, 50, levá 5, přes horizont, opatrně, 100, pravá 4, 30, levá 5, 50, drž se vpravo, přes horizont, 50, levá 3, 70, skok, možná, 30, pravá 5, drž se vpravo, 80, levá 5, 50, přes horizont, opatrně, 40, bacha, bacha, pravá 3, neřeš, 250, skok, drž se uprostřed, prodej, kope, 160, on se moc neprodal teda, ale dobrý, 70, dopadlo to dobře. Levá 5, klikaté, zúží, opatrně, 180. Bacha, bacha, brzda, pravá 3, 30, levá 6, 40. Pravá 4, vynáší, 60. Levá 4, lehce řízní, 60. Pravá mírná, 60. Levá 6. Do, levá 3, zúží, teď si dej hodně bacha, brzda, přes horizont, vynáší, 40, pravá 3, klame, 40, levá 3, dlouhá, 70, přes horizont, pravá 6, 40, skok, opatrně, 50, pravá 5, klikaté, 30, levá 6, 40, pravá 4, utáhne, do, levá 4, 30, přes horizont, levá 4, 30, pravá 3, bacha, bacha, brzda, uklouzaná, vynáší, 40, levá mírná, 40, skok, 140, kope, levá mírná, dlouhá, utáhne, 60, pravá 5, přes horizont, 160,
skok, drž se vlevo, opatrně, kope, 140, pravá 6, 40, pravá 5, 100. Opatrně, levá 3, 70. Pravá 6, 120. Teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, utahuje, dlouhá, 60. Pravá mírná, 80. Pravá 6, opatrně, hrboli, skok, 60. Pravá 4, zúží, vynáší, 80. Děkuji, děkuji, hele, dobrý docela. Akorát jsem tam měl problém na jedný tý grevlový zkoušce, jsem se tam zaseknul a vyjížděl jsem z lesa a pak jsem se zaseknul ještě ve škarpě, když jsem vyjížděl z lesa a musel jsem dát pomoc diváku nakonec. Takže jsem ztratil tam třeba půl minutu vyjížděním a pak jsem ještě dal diváky, jo. A... Pravá 5, neřeš, 80. A jinak jedu nějak kolem 11. místa, myslím, 10. 11. místo nebo tak nějak. No a teď vlastně to, teď půjdu na power stage, kterou samozřejmě pojedu jako blázen, jako utržený z řetězu, abych získal nějaký bod. Ale tady 11. To tak nějak jako odpovídá mým výkonům dneska. A... Jofí to tady vyhrál pěkně, ty brďo, a vodost. A celkově 9. jo. Tak tam někdo odpadl zase. Nebo někdo ještě nedojel ten konec. Dofík první a Falco druhý na power stage, jo. Dobře. Co s tím dá udělat? Sherwood Forest vlastně, no. To je pěkná RZ-ta. Matys ještě nejel poslední dva legy, jasně. No tak jo, let's go. Power stage. 13,6 km, Sherwood Forest Summer. Jdeme si pro body. Tři, dva, jedna, jeď. Levá pět. Pravá čtyři, neřeš, vynáší. Bacha, brzda, pravá 2, levá mírná, 50. No, Falka musím dohnat teď. Přes horizont, klikaté, pravá 4, levá 4. Pravá 5, dlouhá. A to bude na grevlu hodně těžký. Levá 4, klame, utáhne, pravá 4, levá 3, 150. Ne. Dobrý, no. Chyba ale. Ale ještě ukočírovaný. Dejme tomu. Levá 4, řízni, pravá 6, 100. Kope, pravá mírná, 60, levá 4, utáhne, bacha, vynáší. Pravá 5, možná. Levá mírná, neřeš, bacha, levá 1, odboč, za, balíky, zúží, 100, zúží. Most, 60. Levá mírná, pravá 5, rozšíří, přes horizont, levá mírná, bacha, pravá 4, dlouhá, levá 6, levá mírná, opatrně, teď si dej hodně bacha, opatrně, pravá 5, most, levá 5, pravá 4, rozšíří, 160, levá mírná, řízni, kope, pravá mírná, 80, levá 5, neřeš, 70, levá mírná, krása. Pravá 6, rozšíří, 70, levá 4, neřeš, bacha, pravá 4, most, pravá 5, opatrně, levá mírná, neřeš, 100,
Levá 5, nezeš, rozšíří, pravá 5, utáhne, 120. Levá 5, klikaté, pravá 4, utáhne, opatrně, most, pravá 4, levá 4, zúží, pravá 5. Bacha, levá 4, nezeš, most, pravá 5, klikaté, levá 5, pravá 5, zúží, levá 5, nezeš. Levá 5, rozšíří, bacha, opatrně, přes horizont, do, brzda, teď si dej hodně bacha, pravá 1, rozšíří, levá mírná, řízni, pravá 5, rozšíří, 180, přes horizont, drž se vlevo, teď si dej hodně bacha, pravá 1, odboč, za, balíky, zúží, 50, levá mírná, přes horizont, pravá mírná, dlouhá, 40, skok, drž se vlevo, levá 5, dlouhá, hrboli, pravá 5, klikaté, levá mírná, ne, netrefě, kope, ne, 40, levá 4, utáhne, pravá 5, vynáší, pravá 5, nezeš, klikaté, skok, 80, levá mírná, dlouhá, skok, drž se vpravo, 120, pravá 5, klikaté, kope, drž se vpravo, 120, levá 3, kope, vynáší, 140, opatrně, levá 2, odboč, za, balíky, zúží, 120, pravá mírná, 50, přes horizont, drž se vlevo, 140, skok, brzda, bacha, bacha, levá 2, utáhne, vynáší. Pravá 5, dlouhá, klikaté. Levá 6, 120. Levá mírná, dlouhá, do, pravá 6, bacha, bacha, levá mírná, utáhne, levá 3, zúží, dlouhá, 30, pravá 6, klikaté, 160, drž se vpravo. Levá mírná, přes horizont, 60, levá mírná, pravá 6, dlouhá, 160, pravá mírná, kope, prodej, klikaté, drž se vpravo, teď si dej hodně bacha, brod, brzda, pravá 1, zúží, kope, 80, pravá 5, přes horizont, 80, přes horizont, levá 5, neřeš, pravá 5, utáhne, levá mírná, dlouhá, 60, ostrá brzda, až do, skok, drž se vlevo, levá 5, neřeš, do, pravá 5, dlouhá, 60, opatrně, teď si dej hodně bacha, pravá 2, neřeš, stop, pravá 5, klikaté, 80, levá mírná, neřeš, 80, drž se vlevo, kope, pravá 5, dlouhá, levá 4, rozšíří, vynáší, 60, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 2, ostrá, pravá mírná, neřeš, 100, levá 3, vynáší, neřeš, 40, pravá 6, neřeš, 100, pravá mírná, rozšíří, 60, drž se vpravo, levá 5, neřeš, pravá 5, možná, 80, pravá 6, na, levá mírná, rozšíří, 120, levá 5, klikaté, pravá 5, utáhne, 100, pravá 4, rozšíří, levá 5, na, pravá 4, 70, pravá 5, opatrně, levá 5, zúží, klikaté, pravá 4, dlouhá, 30, pravá 5, levá 6, neřeš, 120, bacha, pravá 2, zúží, 60, levá 2, utáhne, 30, pravá 3, klikaté, rozšíří, levá 4, 100, pravá 2, možná, 120, levá mírná, 80, skok, 70, přes horizont, 30, pravá 5, opatrně, 70, drž se vlevo, 30, levá mírná, dlouhá, 80, teď si dej hodně bacha, levý vracák, neřeš, 80,
levá mírná, dlouhá, 30, pravá 5, dlouhá, pravá 4, zúží, levá 5, dlouhá, 50, přes horizont, stop, pravá 4, zúží, pravá 4, rozšíří, 120, levá 2, 120, levá 5, rozšíří, 70, pravá 6, stop, skok, 140, pravá mírná, neřeš, skok, 80, pravá 3, opatrně, vynáší, zúží, stop, teď si dej hodně bacha, levý vracák, rozšíří, levá 5, pravá 4, bacha bacha, vynáší, venku pozor, kámen, drž se vpravo, levá 5, 60, pravá 5, utáhne, levá 6, rozšíří, 50, levá 5, klikaté, pravá 5, 100, levá 5, neřeš, 70, levá 5, pravá 4, utáhne, 40, pravá 5, levá 5, neřeš, teď si dej hodně bacha. Ne. Vaříme, vaříme. Pravá jedna, zúží, 50. Pravá jedna, zúží, 40. Levá jedna, rozšíří, 100. Levá 6, 80. Levá 5, na. Pravá 4, 70. Levá 4, neřeš, 30. Pravá 4, utáhne, 100. Pravá 5, levá mírná, klikaté, 50. Levá 4, pravá 4, rozšíří. Pravá 5. Levá 5. Pravá 4, zúží, dlouhá, vynáší, 70. Pravá 4, zúží, na, levá 5. Pravá 4, utáhne, drž se vlevo. Za cílem, dobrý. No, tak 9. nakonec, no, škoda. Škoda. Letěl jsem to hezky, no, ale bohužel přišla tam chybička. Kilometr před koncem zhruba. A myslím si, že tak jako ty těch prvních jako 90% trati bylo zajetý tak jako dobře, no. Tam jsem ten první mezičas jsem viděl, že jsem byl 8., pak jsem byl 6. na tom dalším. Tam jsem byl za Romanem tady. No a nakonec bohužel, no, chybka, no. 17 vteřin tady na 5. no. Ale to je jedno, nevadí, no. I tak hlavně jsem rád, že mě to teda nevypnulo úplně tam na konci, tak bohužel jsem jako ztratil pár vteřin. Ale jinak pocit z jízdy jako superovej. A celkově teda jsem zatím na 9. místě, tady 8 vteřin. Před Falkem? Nebo počkej, ne, to je ještě after stage, jo. Jo, takhle, jo, 8 vteřin před Falkem. To fík vede, jo, hustý, dobře on. No, to je celkem fajn. No, takový klidnej střed, 9. z 18 lidí, kteří dojeli do cíle. No, což jako je prakticky, si myslím, jistý, že to bude asi můj nejlepší výsledek ve Šnekovi, co se vůbec zajel. Paradoxně, jako. Jo, ještě samozřejmě Matis tam nejel, že jo, ty poslední dva legy, tak to je jasný, že ten mě odsune někam ještě na to 10. Nevím, jestli ještě někdo stihne třeba odjet takhle večer nebo třeba zítra ráno, ale
Já jsem jakoby s touhle jízdou spokojený. A uvidíme, uvidíme, myslím, že to bude hezký přísun bodů. Já jsem tam zajel snad nějaký, já nevím, 15. místo nejlepší nebo tak něco, jo. Jsem se vždycky někde rozsekal a tak, jo. No. A co dál?